Ahoj všem, kteří máte rádi má videa. Rád bych vám řekl dobré ráno, bohužel už to v tuto hodinu není pravda. A protože se právě budu balit, což taky samozřejmě není úplná pravda, takže tím vám chci říct, že do videí vám nechci nějakým způsobem lhát. Ale chci říct, že dneska se chci věnovat balení do batohu, protože na mnohé z těch věcí mám taky o něco jiný názor než seba ostatní a docela jiný názor než někteří, kteří to třeba preferují právě i ve videích. Ten jiný názor právě se skládá hlavně z toho, že mám pocit, že nerad balím věci do tvrdých balíčků. To znamená, že třeba například spacák někdo zabalí do tak malého balíčku, pak ukazuje třeba, jak má malinký spacák. Tím samozřejmě ten spacák ničí a tím se mu vytvářejí v batohu různé právě takové vzbalené balíčky, které se dají těžko nějak skládat vedle sebe. Daleko lepší je právě skládat mezi sebe tvrdé a měkké věci. A ty měkké věci právě si vytvořím z těch jednotlivých balíčků těch měkkých věcí. Například právě ten spacák, který dávám do spod, a ze zhora už se vytváruje podle dalších věcí, které na to budu ukládat. Takže ono to nefunguje tak, že bych spacák stlačil právě, ale nechám ho tak, aby se stlačil právě těma dalšíma věcma, které se nedají stlačit, a to je třeba například e-shoes nebo nějaká lahev na vodu, a pak se to daleko lépe prokládá. A ty tvrdé věci dávám blíže k zádům. Krásná váška tu teď proletěla. Ty tvrdé věci dávám právě blíž k zádům. I tuto těžkou věc třeba s vodou například, jako je láhev. A to z toho důvodu, že pak mi to vytváří lepší těžiště. Lepší těžiště proto, protože těžké věci se mají samozřejmě dávat co nejblíže k zádům. A ke středu těm zádům. Ani ne moc vysoko a ani ne moc nízko. Měli by být, nebo ne, spíš ve té horní polovině, tak bych to řekl. Ve spodní polovině právě mají být spíš ty lehčí věci, jako je spacák, nějaké oblečení a takové podobné vybavení. A teď pomalinku se tady najím a začnu balit, pak si ještě možná uvařím oběd, protože dneska nikam nespěchám, takže to tady budu mít opravdu v klidu a to video nechám takové rozvláčnělé, bych řekl. Vždy, když dávám do světa nějaké takové své názory, které se možná odlišují od některých jiných, kteří třeba balí ten batoh, zrovna pokud se bavíme dnes o tom balení batohu, tak upozorním dopředu, že to je můj osobní názor a že se to samozřejmě nedá aplikovat úplně na všechno. Samozřejmě klasičtí trampy, i já jsem třeba nosil kdysi klasickou uzdur, nebo takzvanou USku, nebo americkou tornu, a tam se samozřejmě balí úplně jiným způsobem, tam se vše balí naprosto natvrdo, že se pořádně roluje. Například možná, že bych řekl třeba i horolezci, aby zbalili všechny své věci do nějakého sudu, tak se to snaží samozřejmě taky ty objemy co nejvíce zmenšit. Já si právě naopak myslím někdy, že dobré je mít trochu místa v batohu navíc, protože pak se to tam nějak jakoby tak lépe skládá a nikdy člověk není ve stresu, aby to tam třeba ráno ještě dal. Protože někdy se vám třeba doma to balí celkem dobře, ale potom třeba pokud to chcete rychle zbalit, nebo máte mokrý přístřešek, nebo máte nějaké mokré věci, tak už se to balí daleko, daleko hůř, tak je lepší mít batoh, který není úplně plný, ale nechat si trochu místa tady právě na tyhle ty věci. Ve většině případů vždy balím nejprve spacák. A to v případě, že je třeba málo času, tak ještě před vylezením ze stanu spacák zabalím do obalu. To samozřejmě platí i o karimacu. Naopak, pokud je času dost,
spacák dávám vyvětrat a karimatku jsem třeba taky nechávám tak jako provětrat a proležet trošku. To samé platí i pro stan, nebo samozřejmě i pro tady tento Jurek Tarp 2. Je důležité ty věci nechat co nejlépe proschnout. Samozřejmě pokud je při odchodu čas. A pokud samozřejmě taky třeba neprší. Že? Tím pádem to znamená, že stan pověsím mezi dva stromy a nechám to volně provětrat. A pak to ještě třeba převrátím z vnitřní strany. Protože právě ta vnitřní strana bývá nejvíce třeba orosená. Proto je dobré stan nechávat večer nebo i dokonce celou noc otevřený nejlépe ze dvou stran. Tady toto je můj oblíbený spacák Dinis od Husky a tady k němu mám originál obal. Ten obal měl ještě tady ty klasické stahovací pásky, které jsou právě skřížené ve spodu a jdou přes ten vršek a potom se vlastně ten balíček úplně dá stáhnout do malého. A to je právě věc, kterou jsem si z toho odpadal, protože tohle to vůbec nepotřebuju. Mě to stlačuje právě ta váha těch dalších věcí ze zhora, ale tady se dají prostě ty další věci nějakým způsobem. Ten spacák se vytvaruje, ten spacák se vytvaruje podle těch dalších věcí, které na to přijdou. A stlačí ho ty věci. Samozřejmě balení spacáku, to je taky důležitá, nějaké upozornění k tomu. Musím říct, že ještě pořád se setkávám s tím, že někteří lidi peřové spacáky motají. Je to velká chyba, protože tím se nejvíce poškozuje to peří. Ten spacák se do toho balíčku naprosto jednoduše spe. Já doufám, že už to většina lidí jakoby zná nebo ví, ale pořád se setkávám s tím, že někteří to opravdu motají a ukazují, jak je to parádně zbalené. Tak zabráním tomu, že ten spacák bude neustále stejně zbalený. Důležité u toho peří je, aby se jakoby krčilo pořád nějak jinak. Tak a spacák nechám takhle. On už je samozřejmě dostatečně zbalený, ale on by se dal ještě třeba takhle zmáčknout. Ale je to úplně zbytečné, protože ze zhora na něho budou působit ty věci a takhle mi perfektně vyplní spodní prostor toho batohu. Další věc, která se mi skutečně perfektně osvědčila, je tady tenhle ten pytlík na jídlo. Já tam do toho strkám úplně všechno, teď tady mám třeba chleba, slaninu, tady mám ještě bramborovou kaši, cibuli tady mám a různé takové ty tyčinky tady mám. Dobré je tady si taky dát do toho třeba ještě kapesničky a třeba mám tam i, aby po ruce byla ta kupilka. Takže před úplně, dá se říct, koncem balení do toho batohu, do toho sloupce, tak tohle to vložím. A na to pak ještě pokládám peřovku, která to zase zhora úplně perfektně jakoby vyhladí všechno ten vršek. Takže tady jsou takové věci, které jsou jakoby trošku neforemné možná do jisté míry, ale tou peřovou bundou, která je zase zbalená do pytlíčku, který za chvilku ukážu, který zase je měkký, tak se to zase krásně vytvaruje do rovna a do toho, samozřejmě tak, jak to má být. Ten pytlíček jsem si kdysi ušil z nějaké části ze zad batohu, který tam teď mám a který vám taky za chvilinku ukážu. Tuhle tu část jsem vystřihl a použil právě na ušití toho pytličku, čili jsem to, dá se říct, zrecykloval. Potom je to dobré taky na to, že když třeba od místa, kde jsem si postavil třeba přístřešek nebo stán a jdu k ohni, tak potom vezmu jenom pytlík s jídlem a se vším, vezmu třeba ešus
a k tomu třeba tady na dobu na vodu s vodou a takhle jdu k ohni. Zbytek nechávám samozřejmě dál od ohně, jako je postavený přístřešek, aby ten přístřešek nebyl ohrožovaný jiskrami od ohně. Taky si vždy vytvořím z prvního sáčku nějakého, který využiju, pytlík na odpadky. Ty potom samozřejmě vyhodím až někde v civilizaci. Neustále mě tímto směrem vyrušuje nějaký zvuk. Musím se tam jít podívat, protože buď to je nějaký pták, který tam přehrabuje listí, ale zdá se mi, že to je něco většího. A můžu se dát do balení tarpu. Tarpu je ještě dobré si pořídit nějaké kolíky. Já jsem si pořídil tyhle ty z Decathlonu a samozřejmě je dobré si k tomu ještě navázat taková očka, protože potom se to perfektně vytahuje ze země. Můžete to zarazit úplně až do země a tady právě za to očko to potom nádherně vytáhnete třeba i v zimě, když to přimrzne. A mám k tomu ještě originál jejich tyčky a je to, myslím si, že dobré. Ale samozřejmě se to dá postavit i na hůlky a tím se dá potom ušetřit i váha. Originál z balení této karimatky je na třetiny. Já to skládám podélně jenom na polovinu. Tímto způsobem. A pak to jenom stroluju. Dokonce někdy to právě dávám do batohu, že to neskládám vůbec a jenom to smotám, anebo to jenom tak popřekládám a dám to právě na ty záda. S tím se ty záda ještě trochu tak vystuží a pak vám tam nevadí třeba žádný nějaký předmět tvrdší. A teď to jednoduše smotám. Tu horní část potom ještě takhle vrátím zpět a znova to sroluju,
tím mám chráněný tady ten ventil právě. Nemůže se mu nic stát. Jinak ta karimatka má označení X-Therm a je to karimatka s velice dobrým tepelným odporem. Takže je vhodná jako čtyřsezónní karimatka i na zimu. Na všechno samozřejmě zbalím do pytlíku a vevnitř mám ještě polštářek plus nafukovací pytel udělaný z pytle na odpadku. Je to perfektní věc, protože to dovnitř tím se nefouká vydechovaná vlhkost. Tak by tam třeba teoreticky mohla vznikat vevnitř plíseň v té karimatce. Tady tohle to balím taky trochu jinak, než je většinou zvykem. Toho Jurka vytvaruju, když ho dám do toho pytlíku, tak ho vytvaruju tak, aby byl takový úzký a plochý. A pak to má zase smysl při tom balení. Ten Jurek prostě tohle to je ten těžší, to je ten Tarp 2, není to UL. A on je samozřejmě o něco větší, ale já bych ho mohl samozřejmě ještě takhle přeložit a zbalit úplně jinak. Ale uvidíte, že to bude mít potom nějaký svůj smysl. Ještě si na to možná vytvořím originál lepší pytlík. Používám i pytlík právě na ty tyčky. A ten pytlík mi ty tyčky udržuje ve správné poloze. Takže zase mám to takové ploché a můžu to právě strčit do té přihrádky za ty záda. Takže taky dobrá věc. Ale taky se to dá potom ještě takhle přeložit samozřejmě. Ale já to mám tak na zádech a vytváří mi to výstuhu. Mimo jiné, že tam mám ještě samozřejmě jinou výstuhu, ale toto mi ještě vytváří nějakou pomocnou výstuhu na záda batohu. Tak a teď už vám ukážu všechno, co budu mít strčené v tom batohu, je to ten 38 litrový osprej. Takže toto je Jurek Tarp. Tady mám lněnou košili, kterou mám teda opravdu rád. Tady je od Jurka pončo, ultralight, to lehké. Karimatka zbalená. Tady je péřovka, kdyby byla zima. Večer, na spání tady mám kuklu, i na večer samozřejmě, kdyby bylo chladno, rukavice. Tady mám bundu, samozřejmě je to zase zbalené do toho pytlíku, tak aby to mohlo vytěsňovat ten prostor, jak říkám. Tady je mikina, taková polartecová tenká, jakoby teplá, ale tenká. A tady je spacák. Ešus s vařičem vevnitř, jedna láhev, druhá láhev, čili 2 litry tekutiny. Tohle je taková, já nevím, taková kapezetka, spíš bych to nazval jako, jo. Je to samozřejmě lékárnička, ale je to i kapezetka. No a ten pytlík na jídlo. A teď vám ještě ukážu, co mám vevnitř, to se mi samozřejmě všechno vejde pěkně do toho velkého prostoru. A teď vám ještě ukážu, co mám ve vrchním výku batohu. Tak tady mám náhradní baterku do fotoaparátu, brýle, trocha lihu ještě, kdyby mi nevystačil, klíče od auta. Tady dávám tam právě tu mrtvou myš,
kterou mám nahoře na mikrofonu. Tady mám čočky kontaktní večer, abych si je mohl vyndat. Mobil. Tady ještě plaštěnka na batoh pro jistotu. A teď nůž. Jednoduchý s křesadlem. A pílka Fiskars. Tohle to je samozřejmě Mora, ten nůž. No a v kapse tady ještě peněženka malá s klíčem a prostě peněženka malá. No. A to je tak nějak všechno. Ale pozor, ještě maličkost. Victorinox. A to už je opravdu všechno. Kapesníky samozřejmě. Tak a teď už je to jednoduché. Tady na zádech je taková kapsa, která je na suchý zip. A právě tady přijde přijdou ty tyčky od stanu, od Jurka. Budou vytvářet, mimo tady tyhle tyčky, které jsem si tady ještě přidal, tak budou vytvářet takové zpevnění zad toho batohu. A samozřejmě to zavřu zpátky tím suchým zipem. A potom už jenom spacák. Do čela toho batohu, do přední této části, vložím právě teď toho splacatělého Jurka. A teď mi to vytvoří tady takový krásný prostor. Ešus. Jednu lahev na vodu. Teď momentálně tu prázdnou, abych se k ní potom nemusel špatně dostávat. Karimatku. Bundu. Tady už vznikají krásně ty prostory, už to vyplňuju kolem toho ešusu a kolem toho. Potom tady je ta mikina. A vyplňuju ten prostor pěkně. Košile. Další lahev. Abych měl po ruce, kdyby náhodou pršelo, tak pončo. A teď už tam dám jenom celé to jídlo. A ještě stále ten batoh není úplně naplněný, jo. A peřovku na závěr. Ještě jsem vám zapomněl říct, že tady mám kšutovku, která je taky pro mě docela důležitá, protože někdy mi to zachrání proti slunci, aby mě třeba nebolela hlava z dlouhodobého chození proti slunci. A ještě dovnitř dám tady tu svoji lékárničku, to jsem zapomněl. Ta přijde tady k těm lahvím. Tak a teď to můžu celé zavřít a právě tady ta bunda, ta peřovka mi to právě krásně tady utěsní nahoře. No a jediné, co mi tam ještě chybí vložit, jsou ty dvě podložky, které tady mám. Ale jinak je to komplet krásně zbalené. Všude je vytěsněný prostor, tady jsem to ještě mohl trošku povolit, to byla chyba. To by se mi to balilo. Jo, takže v podstatě je zbaleno. Věc, na kterou jsem ještě zapomněl, tak je právě tady čelovka. Je to od Pecla, taková ta stará klasika. A já jsem s ní stále spokojený, protože ona je na baterky. Baterky si mohou kdykoliv vyměnit, takže já s tím nemám problém právě s těma baterkama. Takže a svítí celkem dobře, ale s čelovkama to ještě mám tak, že docela často vozím pro jistotu dvě čelovky. Ještě vozím takovou tu peclovku, takovou tu malinkatou. Teď přesně už nevím, jak se jmenuje, ale taková ta malá. A myslím si, že mi to dává takovou jistotu, že kdyby mi se s touto čelovkou něco stalo, takže mám prostě dvě možnosti světla. No a teď to samozřejmě nacpu tady do toho
prostoru. Pilku dávám tady dozadu. Pak tam ještě dávám tu pláštěnku, tak celkem dozadu, aby to vytvořilo takový dobrý prostor. Peněženku. Ty čočky, to je bohužel taková věc, kterou musím mít. V noci si je musím vyndávat. Ten lich tady mám. Brýle ke kraji. Nůž úplně ke kraji. Mobil. Čelovku. To mi tam teď hrachotí. No a klíče, to je poslední věc. A myslím si, že to je krásný úhledný balíček. 38 litrový. A on by se dal ještě samozřejmě více naplnit, daleko víc ten batoh. Takže prostě toto je můj způsob balení. Ještě tam přijde ta podložka a je to všechno zbalené. Batoh se nosí úplně perfektně. Má pevné ty záda. Krásně se mi to opírá o záda, je perfektní. A všechno toto vybavení, co jste teď momentálně viděli, tak jsem schopen používat od jara, když přestanou mrazy, takže od takových, dá se to i tak, do těch -2 bych to ještě tak nějak mohl a s použitím třeba peřovky ještě ve spacáku, ale já bych tak řekl, tak okolo té nuly, od nuly bych to začal tak používat a zase až na podzim nebo na začátek zimy, prostě až začnou ty mrazičky lehké. Takže toto vybavení mi naprosto vystačuje. Ještě bych možná přidal lehké spodky, co tam mám. Momentálně jsem si je nevzal. Na večer. Kompletně všechno. Tato podložka většinou jde z batohu jako první a na ní potom pokládám batoh a další věci, které postupně vytahuju z batohu. Takže jako poslední jde do batohu tato podložka. Hotovo. A místo opouštím tak, že si myslím, že jen zvířata poznají, že jsem tady nějakou dobu pobyl. A na závěr ještě zkontroluji, jestli jsem tady něco nezapomněl. Jediné, co mi toto video celkem kazilo, tak je zvuk letadel, které tady nade mnou dneska létaly. Bohužel kousek odsud je letiště a já tady na tohle místo docela rád chodívám, ale bohužel tady jsou ty zvuky letadel, nedá se nic dělat. Proto vám všem děkuji, že jste vydrželi toto video sledovat až do konce a mějte se pěkně a u mého dalšího videa se loučím a ahoj.